hráš, když jsme jeli přes lovku nebo chyba vrbli, jo, ale když se hraješ na čili, tak oni dají nic prl a my se tam to dostáváme. Když jste hráli přes lovku, proč jste nevysunuli brankáře, aby to bylo 5-3 jako hokej, nebo jste to nedělali? Ne, taky někdy dělá, ale ono to zase krát výhoda už není. Dá se říct, že tam vlastně překáží, no, to už je jedno, ale tam jsme měli jako víc závary, no, to byla škoda, ale stejně jsme měli dát gol. Je to 1-2 teď, oni mají nečku doma, teď to bude těžký asi. Bude, no, ale teď už nám nezbývá nic jiného, než vyhrát doma zápasy, no, nebo každý zápas je pro nás jako poslední, no. Je to velký zklamání, protože se říkalo, že letos vlastně je největší šance. Jo, tak to všichni říkali, ale já to věděl, že to tak letí nebude, já jsem to letil jako ty optimizmy, ale samozřejmě všichni si mysleli, že jsme je podat věci krát jako všechny, že je hotovo, ale playoff je prostě úplně něco jiného a oni se na to připravili zatím víc než my, no, ale ještě není konec. Ale jsme tam už vyhráli, takže to vědomí, že se tam vyhrá dává pomůže. Vyhráli jsme tam vlastně dvakrát pohárný, byli jsme a takže samozřejmě se nezdáváme a pojedeme tam vy